Jako pomohlo, no, narodilo se nám miminko další, takže těhotenství, další porod, zase se žít s dalším miminkem, jestli se to zvládne nebo nezvládne ve třech. A jinak jako asi člověk se učí furt, takže jako každým dnem se člověk učí nový věci. Příští rok malý mu vybrat nějakou speciální školu kvalitní, aby jsme věděli, že dostane tu nejlepší péči a starost, aby se dobře vyvíjel. A no, a furt někde ve hvězdách je ten můj salon, jestli někdy kadeřnický. Nikdy se nevzdat. Nikdy se nevzdat a vždycky jít si za tím, čím chcete být a za svýma prioritama a hodnotama. A nějaký krůček, ušlap vedle, pád na hubu, to je všechno úplně normální. Důležité je se vždycky zvednout a jít si za tím svým snem. A za tím, jaký člověk chce být a nebrát vůbec v potaz okolí, co si myslí nebo říká, prostě se nevzdávat a jít si za tím. No, rozhodně mi chyběla ta opora někoho. Že jako, co si budem povídat, každý má spleen, každému je občas smutno. A nejhorší, co je, je to, když chcete plakat a nemáte u sebe nikoho, kdo vás může obejmout. Nikoho, kdo vás podrží, kdo vás pohladí, to je úplně to nejhorší, co může být. Jako, taky jsem to měla těžký, já jsem šla do domu na půl cesty, kde to bylo skvělý, ale samozřejmě jsem se zamilovala, nezamilovala jsem se úplně nejlíp, všechno šlo úplně krásně, našla jsem si práci, v které jsem byla přes rok, všechno bylo báječný, vzala jsem si půjčku na notebook, že prostě mám pravidelný plat, takže to splatím, pak jsem se zamilovala, díky kolegyni jsem přišla o práci. Do toho partner moc nepracoval, takže nebylo na splátky, nebylo na paušál. Zadlužila jsem se, dostala jsem se do stavu, kdy jsem jedla jedno jídlo, třeba 2, 3 dny, úplně jedno a to samé jídlo, takže prostě jíst radši nebudete. No a pak jednoho hezkého dne jsem si prostě řekla a dost, tohle není život, který já chci žít, tohle není to, za čím já jsem si šla a za čím jsem bojovala. A postupem jsem začala na tom pracovat. Nejdřív jsem si našla práci. Samozřejmě opět jako kadeřnice, která mě naplňovala. Byl to pro mě prostě můj sen. Pak jsem si začala uvědomovat, že ani ten partner, ať ho miluju a dokáže mi z citového hlediska dát to, co všechno potřebuju, tak není partner pro život, který já chci žít. Takže i s partnerem jsem se rozešla, udělala jsem prostě za vším tlustou čáru. Šla jsem bydlet ke své kamarádce, u které jsem bydlela v bytě 1+1 na sedačce, kde jsem bydlela asi 2, 3 měsíce, než jsem si našetřila nějaký peníze, abych si mohla něco pronajmout sama.